Vítejte u dalšího houseboatového povídání. Zdravím vás, ať už jste na YouTube, anebo posloucháte audioverzi na některé z běžných platform, jako je Spotify, iTunes a další. Dosahování cílů a kráčení za vlastními plány a vizemi. To je dovednost, o které spousta lidí sní. Lídři se to učí. Manažeři to mají jako vysněný skill. Dnes vám představím ženu, která to určitě nikde nestudovala, ale umí to. Věřím, že vás bude inspirovat. Ještě než se rozhovor rozběhne, mám tu obligátní poděkování za případný like anebo odběr, který nám pomůže lépe se nabízet vyhledávacím algoritmům. A pokud budete chtít, můžete nám poslat dobrovolný dar na konto, které se objeví během videa, anebo se dokonce můžete stát našimi patrony na www.patreon.com/Petr Horký. A teď k našemu tématu. Lenka Linhartová je maminka, která se svým synem s Aspergerovým syndromem vyrazila na měsíc do Thajska a do Maroka. Napsala knihu, kterou si nakonec i sama vydala a vyhrála s ní cenu Hanzelky a Zikmunda za cestopis roku. Lenka odešla z velkého grafického studia, protože chce tvořit po svém. Vůbec Lenka chce po svém zjevně tvořit celý svůj život. A daří se jí to. Kde na to bere sílu a energii? Poslechněte si začínající rozhovor. Lenko, vítám tě na Houseboatu. Petře. První věc, tohle je kniha, která získala cenu Hanzelky a Zikmunda. Kolik nakladatelství chtělo vydat? Já jsem obešla asi 3, který řekli, že to nevydají, že se jim to líbí textově, jako, jak je to napsaný, ale že jelikož jsem úplně neznámý autor a mně záleželo i na té vizuální podobě, protože jsem designérka, takže si rozhodně nelajsnou jako do mě investovat takovýhle peníze, aby to mělo pěkný papír, vazbu, kterou chci já. Dokonce mi nabízeli jako černobíle, že to vytisknou na paperback nebo něco takového. Tohle je mnohem hezčí. Císař ve světě. Titul téhleté kýžené knihy, o které se bavíme, je o tom, jak ty si se svým synkem, který má Aspergerův syndrom, vyrazila na měsíc do Thajska. Kolik lidí ti říkalo, že to je dobrý nápad? Málo. Byl vůbec někdo takový? Tak asi kromě mýho manžela možná a nějakých pár zásadních kamarádů, kteří mi věřili, kteří mě znají, asi ani ne. To je ono. Ty jsi žena, která není úplně zvyklá řídit se tím, co říkají lidi kolem tebe. No, přijde mi, vždycky si vybavím takovou tu myšlenku, že žijem jenom jednou a že proč bych já sakra teďka měla dělat prostě to, co mi nutí to okolí, když mám nějaký vnitřní pocit, že takhle je to správně a že ten mě většinou jako neošálil, no. Takže řídíš se svým vnitřním pocitem. Je tak. To intuice? Nebo jsi spíš rozumový typ? Víš, to je, ženy se říká, víš, žena tato cítí, tato ví, tak jestli to tak je, že jsi řekla, já to cítím, tak já do toho jdu. Hele, asi je to intuice, ale pak vždycky udělám to rozhodnutí, udělám nějaké ty kroky a pak to začnu spochybňovat, víš? Když to začne? Jo. Já jsem blbá, že jsem se rozhodla, něco v tomhle smyslu. No, když už si koupíš ty letenky a tak a pak si řekneš, ty jo, aha. A jak já se zajdu třeba jenom vyčůrat, když prostě se mi zasekne dítě někde tady, nikdo tam nebude a budu mít věci, tohle, jak to udělám a začneš si prostě vizualizovat takový ty maličkosti praktický a spochybňovat. No to, ale to je ono. To je totiž to téma, o kterém asi chci povídat. Já jsem jako chlap, maskulinní svět, motivace jsou velmi často jako po výkonu obstát, být, dojít, udělat hodně, dál, hloubějc. A fascinuje mě ženský svět a fascinuje mě ženská síla. A fakt jako hledám a dívám se kolem sebe po ženách, který by mě o té ženské síle něco řekli. A já jsem došel k tomu, že to jsi přesně, ty jsi jedna z nich. A mě to nesmírně zajímá vlastně vydat se touhle cestou, tímhle směrem. Já si jako promítám, když jsme my, jako moje manželka Jana, já a naše tehdy 3letá Evička, ve 3 normálně jako fungující rodina, vyráželi do Albánie. Kolik mých přátel se divné křižovalo a říkalo, že jsme blázni a že to je nesmysl a hloupost. A já jsem se jim vysmál a věděl jsem proč a bylo to krásný. Přesně, a byli jsme 3. A ty jsi sama vzala svého, kolik bylo Krištofovi tehdy? 3,5. 3,5 letého ještě syna. To byl takový ten blbý věk, no. A batoh na záda a jeli jste do Thajska. Jak se balí na takovouhle cestu? Promiň, já ti do toho skočím, jenom víš, co je zajímavé na tom to, že kdyby si ty jel sám možná, jo, s tou dcerou, že když jede muž s tím malým dítětem, tak všichni ho obdivujou.
že jako to je hrdina. Jo, on to jako zvládá. A to je hodnej tatínek, že tolik času věnuje. A šikovný, jo, tak to se nevidí a tak. A ano. Když ty to uděláš jako žena, tak seš prostě blázen. Jako nezodpovědnej, víš? Bylo to a takhle přece... až, že ti říkali, že jsi to jako nezodpovědná? Mám pocit, že jo, mám pocit, že jo. A že, nebo pocit, určitě někteří mi to řekli i napřímo. Ale že mám třeba kamaráda, který taky jel se svým synem, byť byl trošku starší, bylo asi 5 nebo 6 a právě sklízel ten obdiv, že jako... Jo, svět je k chlapům nespravedlivý, a... k ženám nespravedlivý, no. K nám chlapům naštěstí, protože my jsme jako, že no. V tomhletom tak, to ještě přežívá, jako, že genderová nespravedlnost. A jak se zbalila na tu cestu? Jeden bagel, co tam dát? Neměl právě Krištofek tehdy, to tam musí být taky, toto potřebuju. No jasně. A na maminku zbylo jedno tričko? No jasně, přesně tak. Jo? A bylo tam spousta takových těch životně důležitých věcí, že jo, které určitě to znáš, když cestujete s dětma, tak oni prostě potřebujou. A tady je to možná o to silnější u toho Aspergerova syndromu, že tam máš fakt jako věci, na kterých jste jako životně závislí, že bez nich to prostě nejde, že... nějaké utišení nějakých situací a tak, takže jsme třeba měli obří plyšovou mrkev, měli jsme nočník, měli jsme prostě haldy lega a měl vlastní kečup obří a fakt jako spoustu věcí. A přinesl si ho třeba ten kečup sám, že jako ten musí jet? No jasně. Že, jo. Takže ho přesně věděl. Jo. To, my jsme o tom hodně mluvili a plánovali jsme to spolu a to bylo důležité, bo je to důležité, aby se to dítě necítilo, že jako zítra někam jedem, víš, jako postavit ho před hotovou věc, ať je to jako... že s ním fakt mluvíš každý večer, bude to takhle, bude tam takový a takový člověk na letišti, udělá to a to, potom budeme dělat tohle a tohle, jak to vidíš ty, co si myslíš a tak, aby měl prostě pocit, že je... Oni potřebují ty věci znát hodně dopředu, být na ně připravený. Co nejhorší, co můžeš udělat, je postavit před hotovou věc. Mně se to strašně líbí, co říkáš, protože já si myslím, že spousta rodin, kde se takhle s dětmi vůbec nemluví. Jako sednout si, vysvětlit si, říct, co bude, říct, co se chystá. Už toto jako není úplně obvyklá věc. No, já myslím, že tady je to ještě o to důležitější, že fakt stavět je před hotovou věc, že prostě si řekneš, však to je děcko, že jo? No, a teď je malej a to musí pochopit, že to tak je. Tak to prostě nefunguje ani jako s jinýma dětma. A tady si myslím, že je to fakt vele důležité, aby se cítil součástí toho plánu, aby to byl jako jeho plán. A tam jako ta cesta vlastně měla být hodně o tom, že to bude jeho cesta, takže i proto jsme se vydali tam, protože mám pocit, že tam ten čas plyne úplně vlastně jinak než tady, že je to všechno pomalejší a najednou, ale obecně vlastně, když seš na cestách, že tak si úplně vyresetuješ ten mozek a najednou máš pocit, že se můžeš podívat na ty věci z odstupu a tak jako získat ten nadhled. A tam mně přišlo, že máme jako čas, nebo že Asie, jihovýchodní je všeobecně takové místo, kde můžeš prostě půl dne jenom sedět a něco nechávat plynout. Aspergerův syndrom, porucha autistického centra, nejslavnější světový Asperger je Sheldon Cooper. Teď už možná i Greta. Ne? A táha, jasně. Greta, tak ale Elon Musk. Elon Musk má taky Asperger. Tak to má Krištof zaděláno hezky. Jak se to projevuje v běžném soužití? Ty jsi vlastně teď řekla, že teda je potřeba nestavět ho před hotovou věc, aby prostě plán, který probíhá, byl jeho plánem, nebo aby on se s ním stotožnil. Jak se to projevuje dál? Říkala jsi, může se zaseknout, co to znamená? Že se rozlobí, rozčílí, vybuchne, vztek, nebo... No, tak je to vlastně, to dítě se chová normálně, i když toto slovo nemají lidi v téhle komunitě rádi, ale tak si to zjednodušíme. Chová se normálně, je to prostě normální kluk, který má jenom potíže s nějakou jako komunikací, sociální interakcí a zvládáním emocí a takových těch vypjatých stavů. A oni mají právě tendence to všecko hrnout pod koberec, když se jim něco nezdá. Oni mají nějaké svoje vidění světa a nějaký svý pravidla, ve kterých si jedou a ono to může jako vypadat všechno zdánlivě v pohodě a normálně, ale on si to tam někam zašoupává a pak může přijít jako maličkost, kdy to právě bouchne. A tou dobou se to stávalo jako
ne, že často, ale prostě párkrát se to stalo a je to opravdu jako velice nepříjemné, když si něco takového zažiješ. Je to prostě těžká situace, není to vůbec nic jako... No, říká se tomu meltdown, jako autistické zhroucení, kdy ten člověk je fakt jako mimo, jo, moc toho nenaděláš. Takže on má, i on má opravdu problém, jako, že to není žádný vzdor, ne, to je pro něj těžká situace. Ale tak je to těžké zase soudit třeba zvenčí, jo, když prostě nějaký děti mají normální vztek, že se ti plácnou někde na chodník a že něco chtěli z mrzku a tak a ty jsi řekl ne. Tak právě v tom je to jako složité, že když se ti něco takového stane na veřejnosti, v tramvaji a tu situaci musíš jako nějak zachránit a zminimalizovat ztráty a teď jsou kolem tebe lidi, kteří jako vidějí, že jsi ta nejhorší matka světa, že jo, protože... Protože v tom mají hned jasno. Protože v tom mají hned jasno, protože tady to je prostě nevychovaný zpratek, který se chová tak a tak, že jo. A ty mu nabídneš třeba něco k jídlu, protože víš, že tím to můžeš jako zmírnit, že se třeba uklidní. No takže takže oni vidějí tom... jenom jako zpratka a matka nabízí brumíka. To jo, ale prostě... já tady v tomhle tom teda, jestli tvoje zkušenost je taková, že lidi jsou takhle příkří, to já si to myslím naopak. Já si myslím, že velmi zřídka, kdy jakékoliv dítě se ocitá v nějakých mezních psychických stavech bez toho, že by to mělo důvod. Že jako jasně mohou být nějaké procenta nevychovaných dětí, ale i u nich to velmi často spíš je projev nějaké úzkosti, strachu nebo nátlaku, kterému oni se chtějí bránit. No, takže nabídnout brumíka mně připadá jako mnohem logičtější, než plásnout po zadku nebo chytit a zaclomazit dítě. To mě vždycky jako tak trhá to, srdce. Jo. No, tak to vidíš jako správně. Já si myslím taky, že milující rodič udělá cokoliv, že jo, aby a je ti to jedno. Ale samozřejmě ze začátku jsem měla problém s tím, že jak mě to okolí hodnotí, že jo? Že si normálně jsou lidi, kteří si jako odplivnou před tebou, že prostě a tam může být ten spouštěč jako malý, jo? Já si pamatuju na nějakou scénku právě v tramvaji, kdy on jako jenom si představoval, že ty lidi budou sedět jinak, jako na, že tahle paní bude tady a tenhle pán tady a tenhle pán tady a teď jako to je komplikovaná nemožnost situace. To vlastně vyřešit a jako začalo se to rozjíždět, že jo, a to už nezbyde nic jiného, než jako vystoupit a pak nést to jako dítě, který je úplně jako mimo sebe, prostě pěšky a ale zase, jak říkáš, že spousta jako dobrých lidí, tak to se mi taky stalo právě v téhletý situaci, že já jsem byla úplně vyřízená, samozřejmě jsem jako brečela a toto a nesla jsem ho jako mi snažil vyškubat vlasy a bylo to hrozně těžký a vystoupil se mnou pán, který říká, já půjdu s váma. A já jsem říká, no jako já s váma ale nemůžu teď mluvit ani nic a to on říká, to nevadí. Já tohle jenom znám a já prostě jenom vás chci doprovodit. Říkám, pomohlo ti to? Podpořilo a my půjdeme 10 kilometrů. A říká, to nevadí. No, strašně, jakože jenom je někdo, kdo ti řekne, že ví a že jenom chce jako pomoct. Tak to je hezký a to musím teda říct, že pak třeba jeden takový zážitek ti vyváží nějaké lidi, no, kteří to zhodnotí strašně, strašně příkře. Protože ono s tímhletím syndromem je to tak, že nevím, jestli bohužel nebo bohu dík, ono to prostě není vidět, jo. Je to, to prostě úplně normální člověk, normální chování. Jenom občas se může stát něco takového, nebo občas ty reakce jsou nepřiměřené, nebo oni se zdají směšné samozřejmě, ale jo, že tam takové to rigidní chování. A prostě je fakt jako hezký, když se najde někdo, kdo tomu rozumí a nesoudí to, protože jako zase dáte nějakému dítěti jako nálepku na čelo, že jo. To taky nejde. No. Já když jsem tuhle knížku bral poprvé do ruky, tak jsem se bál. Já jsem říkal, ježišmarja, to bude nějaký... Citová vydíračka. No, citová vydíračka a povinně musíme obdivovat tu maminku, která je tak statečná, že teda se svým dítětem byla měsíc na cestě. No tak ježišmarja, to je složitý. Mně to tak pomohlo, že to není citová vydíračka. Že jsi to dobře napsala, že to jako plyne, že se to dobře čte. A vlastně až díky tomu jsem to dočetl a řekl jsem si, páni,
To je vlastně jedna z mála knih, která mě vysvětluje, jak se dá fungovat právě s lidma, kteří to mají v hlavě poskládaný jinak než já, anebo než spousta ostatních. A to vůbec neznamená, že to mají v hlavě poskládaný blbě. No jasně. Jeho svět má logiku. Jeho svět má systém. Má daleko větší systém než ten náš. Právě, že oni ve všem vidí tu logiku a systém a oni potřebují ty pravidla, díky kterým jsou klidný, díky kterýmu jako najednou tomu rozumí. Že takže jako my jsme magoři, on je v pořádku. No, přesně tak. Císař je v pořádku. Já jsem četla někde, nevím už, kdo to řekl, že oni se jenom snaží vlastně porozumět tomu našemu světu. To je celé, jako celou tu dobu, jo, že pro ně jsou třeba situace jako, tak zavoláme si. Víš, jak se s někým se rozloučíš a pro ně je to strašný stres. Jako jak si zavolám? Tak ty zavoláš mě, nebo já zavolám tobě. A teda jako zítra, nebo pozítří, nebo to už je pozdě, nebo jako, jakože víš, takové běžné věci, které v té sociální komunikaci nám přijdou úplně normální, tak je to strašně stresuje, protože oni tomu nerozumí. Mně napadá, že tam vlastně i pro ně, nebo pro Krištofa v tomto případě, nebo pro Sheldona Coopera z Teorie velkého třesku, může být velmi důležitá jistá dovednost umět to pojmenovat, že právě zavoláme si a on řekne ne. Řekni mi konkrétně kdy. Ale to se musí naučit, že jo, aby to požadoval takhle, aby to takhle formuloval. Naučit, no, ale zase, ať není úplně mimoň, že jo. To taky jako nechceš, ať, když ho sleduješ s těma dětma, víš, aby se přece jenom jako zapadal, aby ho měli rádi, tak se mu snažíš vysvětlovat, jak ty věci jako v tom životě chodí, že tohle se tak prostě říká. Ale vlastně někdy tě to staví před otázky, kdy na to nemáš odpovědi, jo? Že proč se to vlastně tak říká, tyjo, já... Až my to sami nevíme, vlastně a jenom nevím, jsme to tak vzali. A jenom jsme to tak jako vzali a no, máš vlastně pravdu, já jako nevím, co ti mám na to říct, ale jako zase, aby si tomu chlapečkovi neublížil, tak je dobrý říct tohle, protože pak to může někoho mrzet. A proč? Jako, že, jo, že on to má tak úplně... Na jednu stranu to je dítě, které potřebuje mít všechno stabilní, stejné, dokola se opakující. Na druhou stranu je tu cesta měsíc maminka se svým synem, což je vždycky správně, to řeknu, tam je vždycky správně, ale na velmi jako nestandardní cestě, kde se mohlo všechno měnit, všechno posouvat, kdykoliv mohlo být jinak. Co jste se oba naučili? Co se naučil Krištof na té cestě? Co si myslíš, že byla nejdůležitější dovednost, kterou si přinesl? Kromě toho vašeho soužití, že jste se mnohem víc poznali, to si sem myslí, že tam muselo nastat. No, to obrovský. Určitě. Tyjo, co se naučil on, no, to by mě vlastně zajímalo, taky co by řekl teďka, že on na to vzpomíná docela často, ale já si myslím, že se naučil být flexibilnější právě v tom, že se ty věci měnily a že se naučil možná, že na všem může být jako něco dobrýho, pokud se na to zkusíš podívat z nějakého jako jiného úhlu. Ale samozřejmě ty se tomu musíš jako přizpůsobovat, že jo? Nebo tu cestu ohýbat podle těch... Jasně, můžeš cestovat s dítětem, ale víme, že to je jiné, že jo? Že ta cesta prostě, neříkám, že horší, to ne? Je jiná, jinýma očima prožívaná, jiná, no. Jiným způsobem. A tady to ještě bylo tak, že jak jsem fakt chtěla, aby to bylo pro něj a jeho, tak třeba rád jako cestuje těma dopravními prostředkama, už ho nebaví ta destinace, kam dojedeš, ten výlet, prostě tak někdy si řekneš, že no, tak se otočíme a pojedeme hned zpátky, no. Ty víš, jako že ty zapomeneš na to svoje a zkusíš probudit to děcko v sobě, které si řekne, jako jak by to bylo třeba super dělat něco takového nelogického, že jenom někam dojet a hned jet zpátky, protože tě to prostě jako baví být v tom autobuse. Tak zkusit se na to podívat jako takhle. No? Že to je vlastně v pořádku. Že to je vlastně v pořádku a proč si nemůžeme vlastně dovolit to jednou jako udělat, nějakou takovou věc. Tak to bych jako doporučila určitě všem, no, aby se zkusili takhle jako těma dětskýma očima a najít si v tom nějakou taky jako vlastně takovou jako srandu, takovou nebo anarchii až a jako. Tohle ses naučila ty na té cestě? No, ne, já jsem se naučila jako velký věci, myslím, že... Pověz. Očekávání nemít, no, to je asi ta největší, nejhlubší, že vlastně, myslím si, že já jsem furt měla, i když jsem říkala tady toto už dopředu, že jak to bude jako jeho a tak cesta, ale pořád jsem tam měla nějaký, víš, že... To musí asi člověk ani očekávání, nemůže obránit, že já přece jenom bych chtěla jako tady vidět tohle nebo udělat tohle a tamhle bychom mohli toto a teď si to začne jako bortit, hroutit, že jo, a tak.
A jsi třeba podvědomě naštvaný nebo něco takového. A to dítě to samozřejmě cítí a teď se to ještě hrotí, ta situace a tak, až to může dopadnout právě nějakým takovýmhle zhroucením, kdy fakt jsme byli v takové bezvýchodné situaci asi 3 dny. A já jsem si to tam uvědomila, že to jsou ty moje očekávání, které já, jako ty nátlaky podvědomé, byť si myslím, že je nemám, ale že ti, jako ty vlastně, víš, dělají ten vztah a on se podle toho chová. Až když se mi podařilo je fakt jako poslat k šípku a říct si, no a co, no, tak prostě nepůjdu k moři, no, tak nepůjdu, jsem tady, no, ty je tady 100 metrů a tak k němu prostě nepůjdu. A nevadí mi to, ale fakt jako musíš to vnitřně přežvíkat a tak v tu chvíli on se úplně změnil. On to prostě poznal a pravděpodobně teda, to je moje vysvětlení, a znovu vycítil. Dalo ti to svobodu, že ses dokázala těchto věcí vzdát, anebo tě to vlastně naopak jako upozadilo a řekla jsi tak nic, to, co chci já, vlastně není důležité? Spíš takové porozumění té situaci, že ono se to samozřejmě opakovalo dál potom v tom životě i po návratu, že zase se někde kouslo něco nešlo podle tvých představ, ale už si tam měl takový vykřičník, že aha, nedělám to náhodou já, netlačím někde zbytečně, není možná lepší se na něco jako vykašlat a nechat ty věci plynout a ono se to pak jako spraví samo. Víš, takové nějaké, tebou nějakou moudrost ti to tam dalo dozadu, která není vždycky aplikovatelná, proto to říkám, někdy to prostě nejde nechat věcem volný průběh ale víš to, že to tam jako takhle nějak je a že to tak nějak funguje. Myslím, že ty očekávání předsudky, no to je to. No, vy jste pak spolu jeli ještě do Maroka. Jeli jsme ještě do Maroka, no. Posun, vývoj. Čem to bylo jiné? Už očekávání, teď jsme je popřeli, ale nějaká určitě měl i Krištof, i ty. To byla úplná vlastně jako pohodička cestovně, že to bylo o rok později a my jsme už jako si tu cestu fakt spolu plánovali, jako i jako, že fotky nad fotkama. To znamená, bylo mu 4,5 roku. Bylo mu 4,5 roku, no. A zase jsme tam byli měsíc a nestalo se nám žádné jako ultra drama, takže to je úplně skvělé. Jako to je úplně jako parádní pro spoustu lidí. Prostě oslovíme skupinu 4 studentů, prostě já nevím, 20letých a řekneme jim, jeďte sami na měsíc do Maroka. Oni se třeba budou bát, jo, pro spoustu jí ten dobrodružství jako lázer. No. A vy tady prostě jste vytvořili naprosto nepravděpodobný tandem, ve kterým ale teda jste schopni už jako v pohodě cestovat a fungovat. Jo. Je to úplně jako parťák skvělý. Jako někdy je trošku potížista. A jakým způsobem on myslí na maminku? On je hodnej, že on chce, aby maminka byla spokojená. Ne? Takže jak ty zase zažíváš od něj pozornost? On je strašně hodnej. On je skvělý. On je fakt tak jako citlivý a milující, jo? Že jakým způsobem. No v takových drobnostech, kdy ti prostě něco přinese, něco řekne. Ale tak polopatě to komentuje, víš, tak tadadadada, že tady, aby jsi nevypotřebovala ty slzy, tak tady ti prostě nesu vodu, aby jsi jako doplnila. Ale jako myslí na tebe, chce to nějak jako spravit, že vidí, že brečíš třeba a neví proč. Ale vlastně jinak to neumí, jen tam tím svým způsobem. A to je vlastně tak roztomilé a hezké, že no, je to super parťák. Doufám, že podnikneme toho spolu ještě hodně. Máte nějaký plán? Někam ještě, že byste jeli? Ty jo, no, tak měli jsme plán. Měli jsme transsibirskou magistrálu. To asi teďka v nejbližších letech nebude. Právě. Takže to padlo a nevím, no, možná nějaký Balkán. Teď to asi uvidíme operativně nějak. Mně se líbí, jako, říkal jsem to na začátku, že jsem si tebe pozval jako člověka, který představuje určitou, nechci říct svéhlavost, ale odvahu v tom být sám sebou a jít si za svojí vizí. A to se ilustruje i tím, že tady tato knížka měla úspěch, získala ocenění, poměrně dobře se prodávala, tak se úplně logicky nabízí ten příběh jako stavět dál, napsat knížku z Maroka a nachystat další cestu, která by se zase psala a ono by to získávalo na popularitě. Ne,
usoudila, že tady je v tuto chvíli inspirace vyčerpaná a rozhodla se, že tím pádem úplně změníš téma. Tak to není, tak to není. Já bych jako klidně pokračovala dál, ale já jsem nechtěla být v pozici, že musím, jo? Že, že teď najednou se to ode mě čeká, protože toto je v podstatě deník. Je to fakt deník, jako takhle, on takhle nějak podobně vypadal, akorát byl psaný rukou. A já tím, že jsem grafička, tak jsem si to prostě dala do takové podoby a tím ten příběh začal, že pak to si to přečetlo pár lidí a řekl, to udělej s tím něco nebo tak. Ale jako musím mít pocit, že to tam je zase něco a něco navíc, že se to někam pohnulo. A třeba by mě zajímalo vyprávět ten příběh víc jako jeho očima tentokrát, že kdyby se to podařilo, tak... A nechat třeba víc promlouvat jeho právě o tom, jak on vidí svět. Aby to bylo zase jiné. Nechci asi pokračovat jako v tomto a nechci jet na cestu pro to, abych napsala něco dál, že se to ode mě čeká, protože všichni se mě na to ptají. A nechci si psát deník s pocitem, že toto je nová kniha. To je jako parádní přístup tohle. No. To je skvělé. Takže to nechávám otevřené. Co tady ten další titul? Pražské ovocné sady. Pražské ovocné Atlas sady. Atlas sadů? Tak to je úplně z jiného soudku, ale dobře. No, máme spolek na ovoce s kamarádama, který mapuje už, já nevím, 8 let volně rostoucí stromy, keře a byliny. Máme interaktivní mapu, kde jsou tisíce značek. Když si chceš zajít na ořechy, na třešně a tak, tak si vyhledáš místo ve svém okolí, kde můžeš vlastně si načesat ovoce zdarma. Super. Které by jinak samozřejmě schnilo, spadlo a je to strašná škoda. Že? Strašná škoda, protože nás to štvalo, tak jsme s tím chtěli něco udělat. A krom toho se staráme o nějaké sady, tady pořádáme různé ovocné slavnosti a tak. A zjistili jsme, že Praha je město, které má, hlavní město, které má nejvíc ovocných sadů na světě. Že jich tady přes 50 a jsou fakt krásné, spousta z nich je jako zrevitalizovaných a jsou to nádherné místa, o kterých vlastně neví ani místní kolikrát, takové oázy schované. A je v nich spousta těch starých odrůd, takových těch babiččiných, které mají chuť a nejsou jako nijak stříkané a všecko a to ovoce tam taky jako padá a no, tak jsme se rozhodli s tím něco udělat, takže jsme dali dohromady, to týmová práce, ale jsem ji jako na ní pracovala po grafické nějaké produkční stránce, trošku do nějakých textů a tak. A dali jsme dohromady teda průvodce po 15 takových jako nejlepších sadech, co tady v Praze jsou. Jsou tam trasy vlastně výletní, navržené a je tam seznam těch odrůd, které tam jsou, kdy dozrávají a popisy těch sadů a tak. To už vyšlo? To je teďka na Hithitu, kde se snažíme v předprodeji vlastně vybrat dostatek peněz na to, aby to vyjít mohlo. Takže... Bezva, tak přátelé na Hithitu, Pražské ovocné sady, výzva nejenom pro Pražáky, ale i pro ty, co do Prahy přijedou. Myslím si, že poznat hlavní město putováním po sadech je že jo, taky jako je to úplně... dobrá věc. To je totiž ta paráda, to, čeho jsem s tebou hrozně rád, že jsme se dotkli. A to je ta tvoje schopnost vidět nevídané a přitom k tomu dojít naprosto přirozeně. Jako, a co mám dělat jiného? Vždyť to je jasné. U tebe mi to připadá, jako, že ty to ani jako nehledáš. Že si řekneš, že to je jasné, tak kudy by šla jinou? To tak přichází, no, asi ke mně. Já to fakt nějak asi nehledám. A toto je taková jako srdeční záležitost, že mě to jako opravdu strašně vadí, že to ovoce tady hníje a padá a vlastně my si máme koupit v supermarketu něco, co přijelo z druhého konce planety. A vlastně říkali jsme si, jestli je to jako teď dobrá doba na nějakou tady crowdfunding, na tohleto. Ale vlastně pak jsem si říkala, že možná, že právě, že je to dobrá doba, kdy je dobré se naučit vidět ty lokální zdroje, které máš, když se všechno se zdražuje. Že jo, a toto. A že vlastně máš za rohem takovýhle bohatství a nikdo o tom jako neví. Takže možná právě v tom by to mohlo třeba teďka mít nějaký přínos ještě aktuální. Má žena jako ty vůbec nějaké plány? Spoustu. Jo, máš? Jo.
Spoustu, no tak z těch cestovatelských, že jo, a tak, ale nevím, no, jak jsem říkala, že mám pocit, že to ke mně přichází, tak už to teďka to poslední dobou úplně nemám tak, že bych jako ležela v nějakých jako akčních letenkách a říkala si, tak udělám toto, toto, toto. Že víc jsem se, a možná díky Krištofovi, naučila to nechat nějak jako plynout a počkat, co zase přijde. To je super. Já se omlouvám, že jsem po několikáté řekl super. Myslím, abych řekl třeba, to je pěkné, hezké nebo inspirativní. Jsi skvělá. Já ti moc děkuju. Já si myslím, že už jenom tenhle přístup, tenhle hlas je v dnešní době strašně potřeba. Děkuju za tuhle odvahu, kterou tak jako přirozeně neseš, za to, jaká jsi maminka, jaká jsi grafička, jakou máš odvahu jít vstříc tomu, co tobě připadne důležité, a moc ti držím palce. Děkuju a děkuju za pozvání. Díky, že jste video anebo podcast doposlouchali až sem. Díky moc za podporu, za každý like, za každý odběr i za každou korunu. Mějte se prýma a u příštího videa ahoj.